Casablanca. Exotika, outdoor, dobrodružství. Vyznáváme svobodný pohyb po planetě a máme respekt k cizím kulturám. Casablanca. Autentické zážitky ze všech míst planety každou neděli hodinu před polednem. Casablanca. Cestovatelský a outdoorový magazín v neděli od 11 dopoledne na rádiu Wave. Cestování, poznávání a dneska hlavně mořeplavba budou náplní Casablanky, cestovatelského a outdoorového magazínu Rádia Wave, u kterého vás vítá Pavel Sladký. Navazujeme na díl vysílaný minulý týden a budeme pokračovat v rozhovoru s Rudou Krautschneiderem, českou mořeplaveckou legendou, a to bez nadsázky. První díl, jak jsem říkal, jste mohli slyšet minulý týden a najdete ho tím pádem i v podcastu na wave.cz/Casablanca. Člověk by si mohl myslet, že když je někdo takový oddaný mořeplavec, jako vy, kdo vyrazí na 2, na 3 roky na moře, takže se bude trošku jakoby stranit lidí. A potom čte vaše knihy, kde mluvíte hlavně o lidech, kde jsou vlastně třeba i jenom krátké úseky přeplouvání oceánu, popisu nějakých věcí, které vás po cestě potkaly. A potom obsáhlé pasáže mluvící o lidech, se kterými jste se potkal na jednotlivých ostrovech a na jednotlivých kontinentech. Takže to vlastně děláte kvůli lidem, protože chcete potkávat lidi různě na světě. No, to já potkávám všude, i u nás ve vlaku, ale lidská duše je ten největší prostor, který máme k dispozici. Není to moře, který je omezený břehem. Není to pevnina, která je omezená mořem. Není to dokonce ani svět, který je omezený kosmem prostě. Ale lidská duše žádnou hranici nemá. A moje první knížka, kterou jsem vydal v roce 90, se jmenovala Lidé a oceán. Lidé a oceán, protože ten lidský oceán je největší. A lidská duše, ten oceán lidský duše je největší. A ten skutečný oceán mořský je menší, i když je obrovský. Mně se líbí, že se v těch knížkách potom potkávají velvyslanci, se kterými se setkáváte, s třeba tělesně postiženým komediantem od někud z Kapského Města, člověkem, který o sobě vlastně tvrdí, že je král, ale v takovým obvyklým pohledem je to ten největší nuzák. No, nuzáctví to je veliký téma, protože já znám hodně bohatých lidí, kteří jsou vlastně nuzáci. A znám hodně nuzáků, kteří jsou tak bohatí, že by jim člověk mohl závidět. To je daný trošičku povahou, trošičku tím, co člověk na světě chce. Jestliže ten člověk chce jenom vlastní prospěch, tak tím už je vlastně nuzák a nemá smysl o něm vůbec vlastně mluvit. Leda by ho člověk použil v nějakým příběhu jako karikaturu. Že to nejhorší, co se nám vůbec v životě může stát, je mít se dobře. Myslím, že nic horšího, možná horší o něco je smrt, jo, ale ta je předčasná. Jakmile se má člověk dobře, tak je to vlastně předčasná smrt, čili o tom se nemusí ani mluvit. Já jsem třeba na ostrově Martinique před několika měsíci, ještě to řeknu jinak, za doby otroctví to byly docela dobrý časy pro lidi, protože každý člověk měl nějakou hodnotu. Ten pán, jeho majitel si ho musel koupit, dát za ně nějaký peníze. Dneska myslím, že vlastně člověk ztrácí hodnotu, protože to za něj udělají stroje a počítače. Jo? Čili ten rajský čas lidstva byl asi v době otroctví, kdy ten otrok za prvé stál peníze, za druhý někdo musel nakrmit, musel ho někde uložit, aby se nenasytl, aby mohl pracovat. Byl prostě člověk potřebný. To je docela radikální názor, to je pro mě úplně složité přijmout. Já ho nebudu jako nějak prosazovat, prostě to je můj úhel pohledu. Myslím si, že dneska vlastně miliardy lidí jsou úplně k nepotřebě, nikdo je nepotřebuje, je potřeba jim dávat jenom nějakou žebračenku, aby přežili, aby neobtěžovali a tak dále. A to nebudem do toho zaházet. Já se vrátím k tomu, že otroci v tu dobu, kteří byli výbojní, utekli do hor a tam založili nějaké takové svoje skupiny a tam vlastně žili desítky a možná i stovky let, to se tak přesně neví. A někteří z nich, potomci jejich, zůstali v těch horách do dneška a v podstatě žijou mimo civilizaci. Neví se jich 10, 20, 1, neví se. Já jsem je chtěl hrozně potkat. Jo. A tak tam mám místní kamarády, který jsem natočil nějaký film a říkali, my se ti chceme nějak revanžovat. Jsem říkal, dobře, já chci vidět nějakého normálního člověka, který žije mimo civilizaci. Že jo? A tak jsme jezdili do hor na jedno místo, kde údajně oni občas sejdou dolů a u nemocnice vybírají něco z popelnice, co je jim asi potřebný.
A vyšel takový člověk, já jsem o něm napsal příběh, který se jmenuje Člověk pravda. No, protože my tím, že užíváme rádio a techniku a celá řada lidí, kteří se mnou dneska plujou, každý chce mít na uších prostě nějaký rádio a poslouchat hudbu a nevím co všechno. Takže to je takový jak kdyby umělej život a lidi, kteří žijou v přírodě, živí se sami mimo civilizaci, jsou vlastně jakoby tou pravdou, tou podstatou ty pravdy lidského rodu. A ten člověk skutečně k ty popelnici sešel. Jo? Já jsem v první chvíli, to byl pro mě takový šok, pač jsem ho hledal týden. Jo? Týden jsem tam šmejdil, furt jsem věděl, že někde tady přijde. A ten byl prostě, celý ty jeho šaty byly pošitý úplně z takových kousků, nějakých kůží, hadrů prostě, jo. A já jsem vyndal veku chleba francouzskýho a dal jsem mu tu veku chleba, on si ji nevzal a podíval se na mě, už pár lidí v životě se na mě podívalo přezíravě. A ten mě skoro neviděl, ten se podíval takhle skrz mě a několikrát popošel. Já jsem samozřejmě se snažil s ním komunikovat. A kdyby to šlo, já bych s ním klidně do těch hor třeba šel a protože jsem člověk civilizace, tak bych si hrál na to, že žiju v přírodě. Pořád to nosím v hlavě, zkusím to nějak se tam dostat, jestli by mě vzali, jestli by to vůbec bylo možné, protože mě ty lidi hrozně zajímají. Člověk je to veliký drama, jak jsme si řekli už několikrát. A tohle je prostě něco, co možná není drama, co je přirozený, normální, obyčejný a co si my lidi civilizace už vůbec nedovedeme představit. Takže to bylo fascinující setkání prostě pro mě. Když ještě budu chvilku pokračovat ve vyptávání se na různá ta lidská setkání, tak mi přišlo, že jste byl hodně unešený z toho popisu, který jsem přečetl v knize Plachetnicí kolem světa pro Pírko Tučňáka z návštěvy maorské školy. Že to pro vás bylo v setkání s jiným vzděláním, s jiným natyrelem a z toho, že lidstvo vlastně může fungovat jinak, než tady u nás v Evropě, i co do vzdělání. Samozřejmě si to člověk, když ví, že vy nemáte 8 tříd základní školy, může spojit s tím, že i vy máte prostě takovou alternativu v evropském vzdělání. Ale přesto, ta maorská škola pro vás byl asi velký zážitek. Ta zátoka a to městečko, vesnice se jmenuje Vhanga Paraoa a je to na severním ostrově Nového Zélandu. Já musím říct, že to pro mě byl doslova šok, protože škola hrou, pochopitelně u nás existuje waldorfské školy například, není to taková novinka, ale já dám jenom takový drobný příklady. 3 žáci jsou unavení a ospalí, hodina končí a jdou se koupat do školního bazénu. Nikdo neříká, že ještě 15 minut do zvonění. Čili to je racionalita. Dospělý člověk, když cokoliv dělá a je unavený, chce si zakouřit, tak si to prostě udělá. Dítě musí čekat až do zvonění. Jo? To je takový základní rozpor. Druhá věc generační. Součástí marské školy je taky školka. Takže to není tak, že maminka ráno utíká do práce, strčí tam dítě a ono je v cizím prostředí do večera, nebo do 4 hodin, ale starší žáci, sourozenci ho chodí navštěvovat. Další věc v té školce, maminky, které jsou doma a dali dítě do školy, když můžou, do školky, když můžou, tak jsou v té školce a pomáhají. Jsou součástí, takže ty děti nikdy nejsou opuštěny s jednou zestresovanou učitelkou, která má na starosti 30 dětí a v podstatě nezvládá ani odskočit si na záchod. Jestli mě poslouchají učitelky mateřských školek, určitě mi dají za pravdu. Takže to je úžasný. To je vlastně úžasný. Druhá věc, třeba hodina historie. Historie se učí tak, samozřejmě malých dětí, do 3. do 4. třídy, a nemají známky taky. Historie se učí tak, že se to učí formou písniček. Já jsem natočil, myslím si, úžasný film o maorské škole. Úžasný film, fascinující, kde oni zpívají svoji historii a zároveň jak na Kanu přijeli prostě jako první obyvatelé vlastně, nebo dobyvatelé toho Nového Zélandu. Že jo? My se díváme na každý přírodní národ, který jiný národ vyhubil, tak se na ně díváme se sentimentem. My se díváme se sentimentem na Indiány. Pochopitelně, že v historii lidstva je to tak, kdyby obyvatelé Severní Ameriky byli silnější, tak přepadnou Evropu a klidně nás vylidní. Takhle to prostě je. Vyhrává silnější, ne lepší. A když Maurové přišli na Nový Zéland, tak nebyl pustej. Tam žili lidé, kteří se jmenovali Moriori.
A samozřejmě Maurové vyhubili, vyhnali a zabrali to jejich místo. Později přišli Evropané. A co mě fascinuje na Novém Zélandu, například Spojené státy velmi často mluví o lidských právech, ale v podstatě vyhubili původní obyvatele. Já jsem byl v Jižní Africe v dobách, kdy každý americký prezident, který chtěl být zvolený, musel uvalit nějaké sankce na Jižní Afriku pro rasismus. A teď si vemte, že když přijeli bílí do Jižní Afriky, tak tam žilo asi 500 000 nějakých domorodců. Dneska je jich tam vlastně 2,5 milionu, je jich tam 5krát, možná 10krát tolik, než jich tam bylo původně. A přesto Jihoafrická republika je rasistická a Spojené státy, které je všechny vyhubili, rasistická není. Jo? To je takový to historické pokrytectví vlastně. Že jo? A ta škola v Novém Zélandu vlastně maurská má to do sebe, že ty děti si tam nejenom osvojují všechny dovednosti hrou, ale například hodina kreslení, hodina výtvarné výchovy. Mě šokovalo, že všechny děti uměly kreslit trojrozměrně. Já prostě to neumím do dneška a ani by mě nenapadlo, že by mě to někdo mohl učit. Všechny obrázky našich dětí, nevím jestli všechny, jsou plochy. Jsou dvourozměrný. A tam byly trojrozměrný. Já jsem natáčel obrázky, které maloval dítě někde, já nevím, v 6-7 letech, trojrozměrně. A to je prostě tím, že součástí té školy jsou zároveň přírodní předměty, které je taky obklopujou. Mušle, všechno, co tam je trojrozměrný a ty děti od malička už kreslí trojrozměrně, čili mají, jak bych řekl, objektivní vidění pro svět. Další věc, která mě fascinovala, je prostě, každá učitelka hraje na kytaru. Je hodina, já nevím, anglického jazyka, to pochopitelně, že výuka probíhá v maurštině, a jsou tam i anglické děti. Jo, jsou tam novozélandské děti, které jsou v anglickém prostředí. Jakmile tam chodí rok, 2, už nikdy nechcou do základní školy jiný. Nechcou prostě, to je nádherná škola. A teď ten vztah, přichází tam rodiče. Učitelka požádá maminku nějakého kluka, jestli by jí nepomohla s tím jazykem. Nebo vzory například. Víte, v dnešní době je obrovský jako problém mít nějaký vzor. Samozřejmě, že sdělovací prostředky vám nabízí desítky, stovky a tisíce nějakých celebritových blbů doslova, kterých vy si máte vážit, se 6krát rozvedli a představují barák třeba. Já mám rád noviny Právo, ale fascinuje mě a šokuje, jak takovej hnůj, který se nazývá bydlení, může být jako dodatek ve středu k těm novinám. To prostě je něco tak hnusného, že mě se úplně obrací žaludek. Jak nějaký hovado, který si postaví barák jen samo pro sebe, se s ním ještě může chlubit. Přece to, co děláme sami pro sebe, je naprosto bezcenný. To já vůbec nechápu. A tam ta maminka přijde do školy a pomáhá ty učitelce s výukou. No to je tak úžasný prostě. Jo. Má jiný zkušenosti, jiný úhel pohledu a není to, že rok ty děti nudí jedna učitelka. Ale ona si vyžádá, nebo řekne, vrátil se, teď to převedu na Čechy, pan Novák z Ameriky, tak si pozveme pana Nováka do třídy a on nám řekne, my se učíme o Americe, tak on nám řekne, co tam viděl. Taková jakoby, já bych řekl, normální škola. Já si pamatuju školu v 50. letech a ve 40. kdy byly tělesné tresty, třískali nás jako koně a já jsem školu nenáviděl prostě. Což mi nebránilo v tom, abych jako dospělej nechodil na přednášky na etnografii, filozofii, ale pro boha ne na marxismus, leninismus, v tom jsem nevzdělaný. Chodil jsem na lékařskou fakultu, měl jsem svůj falešný index, bílej plášť, všichni mysleli, že tam studuju. Já jsem si vlastně studoval to, co mě zajímalo. Ale nedělal jsem zkoušky z marxismu, leninismu. A dneska mě docela baví taková věc, pořád se mluví o tom, že by se mělo zavést školní. Já bych s tím souhlasil, ale aby to školní zasáhlo všechny, kteří vystudovali zadarmo. To znamená, že ti, co vystudovali, by taky přispívali na školní těm, co teprve studují. To bych považoval za spravedlivý. Jinak se ty sociální nůžky rozevírají a celá řada rodin prostě na studia děti nemají a mně je to líto. Jestliže na to nemají rodiče, musí tu povinnost převzít stát, protože jenom člověk, který studuje celý život, prosím vás, já nemyslím, že chodí celý život do školy, ale studuje celý život, jenom ten má naději, že bude možná vzdělaný a nikdo jiný.
A vy jste si fakt sfalšoval index samozřejmě, a pořídil bílý plášť a začal chodit na lékařskou fakultu. Ale já jsem tam chodil jenom například na hodiny praxe, díval jsem se na operace, patřil jsem mezi studenty. Helejte, on si vás vlastně nikdo ani nevšimne. Já se pamatuju, chodil jsem taky na fakultu pedagogiky, což byla děsná sranda, protože tam vyučovali skoro samý blbosti prostě, ale to je jedno, protože student se učí blbosti, profesor je odříká, student udělá zkoušku, a má zápočet a dostane papír, že je pedagog a pak touží potom, aby mohl pracovat v bance třeba například. To je každýho výběr prostě, jo. Že já si pamatuju na takovou šílenou srandu, kdy nějaká paní profesorka prostě řekla, že odteď bude kontrolovat všechny studenty, protože z nich málo dochází na přednášky a ona jim nedá zápočet, když nebudou docházet a jmenovitě si to bude kontrolovat. A protože byla pitomá, no, tak já jsem se zvedl a odcházel jsem. A říkal, kam jdete, studente? Já jsem říkal, odcházím. Říkal, jak se jmenujete? Jsem říkal, to vám nic neřekne. A odešel jsem. Takže tam jsem přestal chodit prostě. A to jsou jenom takové epizody nepodstatné. Každý si může sednout do auly, poslouchat přednášku, když vás někdo odsud nevyhodí. Mně na tom přijde zajímavé, se vlastně trošku obloukem vracíme k tomu, o čem už jsme mluvili, že vy sice jste napřel energii všechnu jedním směrem do mořeplaveckých aktivit, ale zároveň máte tohle hrozně široké zázemí. Na několik různých škol jste chodil, projevil jste zájem o nejrůznější obory a šíře toho vašeho všeobecného vzdělání, ať už školského nebo vlastního, je vlastně hrozně široká a pestrá. Já vím, ale já mám 7 tříd vlastně, že jo, to je takový krásný, ale takhle. Setkávají se žáci, kteří skončí základní školu, kteří udělali tu základní školu, setkávají se gymnázia, učňovky. Už nejideálnější setkání jsou vysokoškoláků, jo, kde ten organizátor řekne, státní vyznamenání a medaile vemte sebou. Jako na to pozvání napíše, protože on už dostal medaily za třeba, já nevím, semění krav, to je jedno. To je normální. Ale představte si, že blbce, kteří vyšli ze 6. a ze 7. třídy, vůbec nikdo na žádný setkání nezve. To je divný, co? A tak já jsem zorganizoval jedno takové setkání blbců v uvozovkách a musím říct, že 2 tam přijeli a měli osobního šoféra. Já byl jediný, kdo přijel vlakem. Jo, takže i ti takzvaní blbci ze 6. ze 7. třídám asi vedli docela v životě dobře. Já bych řekl, že velmi dobře dokonce. No. Ale otázka je, jestli chcete chodit do školy, chcete mít takzvaný zápočet, anebo jestli se chcete něco naučit. Já jsem v mém dětství považoval školu za ztrátu času. Já uvedu takový příklad. Jo. Paní učitelka v hodinách zeměpisu, geografie, mě vyzvala a řekla, Rudolfe, řekni nám, kam teče řeka Dunaj. Jsem řekl, do Černého moře. Dobře, a kam teče řeka Odra? Já jsem řekl, to nikdo neví. Teď nastalo hrobový ticho a ona řekla, no počkej, teče do Baltu, ty jsi to nevěděl, máš 3. Jednu jsem odpověděl, dobře. A já jsem si sedl a můj kamarád říká, proč jsi to neřekl? A já jsem mu řekl, no já jsem docela spokojený s tím, že zůstane blbá až do smrti, protože řeka Odra teče do Štětínského zálivu a nikoliv do Baltu. A teprve ze Štětínského zálivu její vody vytékají řekou Divna a Svina. Ale Odra neteče do Baltického moře, není to pravda. A to jsou takový detaily, který vlastně já jsem věděl a já nevím, proč já to mám učit učitelku. Takže když mi dá 3 nebo 5, já jsem spokojený a neřeknu jí to. Ať zůstane klidně blbá do smrti. Takový je život prostě. Takže já jsem školu těžko snášel. Měl jsem taky problém, můj dědeček mě informoval o světě, jak on ho viděl z pozice rebela a vojáka, který byl v zajetí prostě za první světové války v Rusku. A jeho informace byly naprosto přesné. Například v novinách stálo, že Sovětský svaz má nejvíc kombajnů na světě. Dědeček říkal, že je to pravda, protože jsou hrozně špatný, tak jich musí být hodně. Příklad takový. Že? A teď my jsme měli ve škole v 6. třídě samozřejmě Sovětský svaz, kde byla i hospodářství a tam byly ty kombajny. Paní učitelka se zeptala, kolik má Sovětský svaz kombajnů a já jsem řekl, že to nikdo neví, což byla moje obvyklá odpověď. Ale my jsme to měli v učebnici. Ona říká, no tady a teď jako přečetla, já nevím, řeknu 5 milionů třeba, nevím, že jo. A já jsem říkal, no to je tady napsaný, ale já jsem četl v jednom časopise čtení o Sovětském svazu, že jeden kulák spálil kombajn asi před měsícem prostě, jo, zavřeli ho.
A tak já nevím, jestli už je to tady, anebo není. Že? Takže můj přístup ke škole byl naprosto negativní. Prostě naprosto negativní, protože odmítám se učit jako ovečka. Vy vlastně nemáte rozšiřovat znalosti, ale vy máte vědět to, co máte vědět. A to je podstatou, myslím si i dneska je to podstatou školy vlastně. Podstatou školy by měl být rozvoj duchovních schopností žadstva. A nikoliv jejich slepý vědomosti. Ale to je zase můj úhel pohledu, takže já jsem si ve škole četl prostě. Celý dětství jsem si četl ve škole a když mi učitel sebral knížku, tak jsem se zvedl a odešel jsem. A pak mě tam přivedli policajti třeba za 2, za 3 měsíce násilím, ale odmítám se zúčastňovat takového typu prostě výuky. Zatímco všechny moje děti milujou školu, tak já jsem ji nenáviděl a to u mě přetrvává do dneška. Což mi nebrání chodit na hodiny geografie a dělat občas nějaké přednášky o světě a myslím si, že je to docela i legrace. Takže já mám dnes a denně takovou zpětnou vazbu, neustále dokola se vracející a to si myslím, že mi dodává docela dost energie, abych v tom svým bláznoství pořád pokračoval. Pojďme zase zpátky na moře. Mě by zajímalo, který z ostrovů v jižních mořích, kde jste byl, vám připadal nejnehostinnější. My jsme se zatím bavili hlavně o místech, kontinentech a ostrovech, kde žili lidé a jak jste je viděl, jak jste se s nimi potkával. Mě by teď zajímaly ty ostrovy, kde třeba je jenom nějaká vojenská posádka, nějaká polární základna, nebo tam není vůbec nikdo. Zajímalo by mě, kde jste se cítil nejnehostinněji. Takhle, že já jsem plul kolem světa v době, kdy hlavní navigační zdroj informací byl vlastně sextant, čili hvězdy. A při plavbě jižně od Hornova mysu do Bransfieldovy úžiny v pásmu Antarktis, čili jižně od Shetlandských ostrovů, jižních Shetlandských ostrovů, tak jsme se dostali do sérii takových tlakových níží, bouří a já jsem 5 dní neviděl oblohu. Takže jsem vůbec nevěděl, kde jsem, jen jsem odhadoval, kde jsem. A za takový docela těžký bouře polárka drifovala neznámým vlastně pro mě mořem, kde ani není spousta míst zmapovaná. Já jsem užíval mapy, které byly 100 let staré a naprosto nepřesné. Takže není zmapovaný celý svět v detailu, zvlášť mořský útesy prostě. A asi v 9 hodin ráno jsem vyšel na palubu a ukázalo se kousek sluníčka, což jsem potřeboval, abych sextantem trefil to slunce a byl schopen spočítat svoji pozici, nebo přesněji astronomickou linii poziční. A v tu chvíli jsem uviděl těmi 2 kamarádi, protože jsme se všichni báli, že do něčeho narazíme, se rozhlíželi, ale rozhlíželi se horizontálně. Já jsem se podíval vertikálně a nad náma ve výšce 2500 metrů byly obrovské ledovce, gigantické skály a z toho spádovým větrem, takzvaným Willivavs, padal prostě ten vítr dolů. A to je asi nejnehostinnější místo vůbec na světě, jmenuje se to Smithův ostrov a v historii lidstva tam možná přistály 3 lodě. Nedá se tam skoro přistát, nemá to kotviště, je to obklopený skalama. A ty štíty nikdo nepřešel do dnešního dne, tam jsou vlastně pořád prvovýstupy a tam já jsem směřoval a tam za mnou měli přiletět prostě do Jižní Ameriky horolezci a měli jsme se pokusit celý ten ostrov přejít, což se ještě nikomu nepovedlo. A já jsem horší místo na světě vůbec neviděl. I v létě, v té výšce, vysoký minusový teploty, neustálý spádový větry, neustálá malá viditelnost, skoro nulová. Já jsem ten ostrov natočil, ale měl jsem na to tak 3 minuty a za 3 minuty se zase zatáhla, už nebyl vůbec vidět. Později za ty bouře se mi podařilo vplout do kráteru ostrova Deception, což je zase pustý ostrov úplně bez lidí, kde jsou opuštěny staré polární stanice a tam jsme vlastně kotvili 4 dní za opravdového uraganu, takže jsme byli schovaní za skalama a jenom zázrakem jsme to vlastně přečkali. Loď byla celá obalená ledem, to byl úžasný zážitek a teprve po několika dnech jsme vyšli na ten ostrov a tam jsme našli opuštěné letadlo, konzervy z roku 36, který se nám podařilo dokonce i jíst. No prostě neuvěřitelné věci, neuvěřitelné. Takže to jsou asi nejpustější místa vůbec na světě. Samozřejmě, že jsem navštívili ostrovy v severním Atlantiku, ať už jsou to Špicberky, Medvědí ostrovy, ostrov Hopen, ostrov Jan Mayen, Grónsko, Labrador, to já vůbec nebudu jmenovat, ale nejsmutnější, nejpustější místa jsem objevil vlastně na pobřeží Smithova ostrovu a ostrovu Deception u Antarktidy. Jaká byla ta konzerva z roku 36?
Byla belgická, jestli vás to zajímá, bylo to patrně hovězí maso a jako, protože já jsem kapitán lodě a já můžu legálně umřít, tak jsem to napřed jedl já a protože se ukázalo, že je to kydlo, ono to bylo v takový ledový sloji zahrabaný a bylo to vlastně ve stálé teplotě desítky let. Jo? Takže já bych řekl, že byla dobrá prostě. No. Jak je to s vízy, jak je to s povoleními, když takhle člověk pluje v jižních mořích a bere to od jižní Afriky přes Indický oceán, přes Tasmánii, Austrálii, Nový Zéland, přistává na různých místech. Co všecko to obnáší po téhle administrativní stránce, někde přistát? No, tak já jako si s tímhle nelámu hlavu. Já nechám na těch místních orgánech, aby si oni lámali hlavu za mě. To je první věc. Druhá, já jsem cestoval za bývalého režimu, já jsem třeba na svoji plavbu, která trvá 2,5 roku, měl výjezdní doložku na 21 dnů a žádný vízum jsem si dopředu nemohl vyřídit, protože to vůbec nešlo. Jo, to by byl nesmysl, takže to vůbec jsem neskoušel, ale na moři to funguje trochu jinak. V podstatě podle mezinárodního práva máte právo přistát v jakýkoliv zemi na 48 hodin z technických důvodů. A ty technické důvody se vždycky najdou. Například se vám zkazí voda, něco se vám porouchá, nemusíte být zdraví. Jo? Takže většina těch států tohle dodržuje. No a když už tam jste, tak už záleží na vašich schopnostech, abyste je přesvědčili, aby vás tam nechali. Pochopitelně, že někde jsou trošku nervózní a třeba vás i jako vyhodí, ale loď vám dává tu převahu, že vy někde můžete být a nemusíte. Víte, když přiletíte někam letadlem a nechcete tam být, tak stejně musíte překročit nějaké hraniční, celní zóny a tak dále. Kdežto s tou lodí vplujete přímo do přístavu a už tam fyzicky jste. Většinou to dopadne tak, že to vízum vám pak dodatečně vyřídí. Za starých časů to stálo třeba 1, 2, 3 dolary. Dneska to stojí podstatně víc, že jo? Ale dneska jsme všichni zazobanější, čili to tolik už nevadí prostě. Jo? Já jsem navštívil spoustu zemí a nikdy jsem žádný vízum neměl. Jak jsem řekl, já jsem si o ně ani dopředu nemohl zažádat. Zatkli mě v několika státech, v Norsku například, protože jsem tam přistál bez víza, vracel jsem se ze Špicberg. Zatkli mě v Brazílii, v Argentině, v Uruguayi, na Falkland, já bych to ani nespočítal. Ale já těm lidem jako nepřekážím. Jo? Oni mi můžou říct vypadni a já odpluju. A to, že to neudělají, vznikají takový drobný problémy. Například já jsem přistál na Tasmánii, vůbec ne, že bych tam chtěl plout, ale proto, že Vojta Dlouhý dostal zánět o kostice a v podstatě už měl horečky 3 týdny a vypadalo to s ním dost špatně, já jsem přistát musel. Já jsem ve skutečnosti chtěl plout na Novou Kaledonii, která patřila Francii, a tam jsme víza nemuseli mít. Ale protože byly vážné důvody přistát, no tak jsem prostě přistál na Tasmánii. To, co mě šokovalo, že první úřednice od Immigration, což je vlastně pohraniční stráž, která přišla, řekla, já jsem ji pozval na loď, připravil jsem čaj, nějakého panáka, že abych toho úředníka nějak naladil. Úředník, který vás navštíví, a to jak v Čechách, tak na Tasmánii, by měl mít dobrou náladu. Jo? Aby příliš neopruzoval. To je taková zásada. Takže jsem to... Měl by. A načež ona řekla, na loď nevlezu, nemám ráda lodě, nemám ráda jachtaře, nemám ráda námořníky, nemám ráda moře, neumím plavat, řekla. A to jsem věděl, že to je v háji, protože s takovým člověkem, já nevím, ještě navíc vypadala jako ptakopisk, jo? To bylo ještě to úplně komický na tom, jako. No tak jsem teda vyšel já na ten břeh, pak jsme si začali povídat. Načež ona, takhle, že jo, některé země jako Spojené státy, Austrálie, veliký země, bohatý, věří, že každý, kdo tam přijede, tam chce zůstat. To je ta největší sranda. Jsem poslední člověk na světě, který by chtěl někde zůstat. Nikdy bych neemigroval, protože můj dědeček říkal, že ráj je to, co si doma uděláš. A to by si neměl ani koupit, ani půjčit, ani ukrást. To by si měl udělat doma. Tak proč já bych kvůli jiným rájům emigroval? Že? A ta paní myslela, že my jsme boat people. To znamená lidi, kteří na lodi přijedou do Austrálie pod nějakou záminkou a chcou tam zůstat. To mě docela rozesmálo. A řekla, že do 48 hodin musíme opustit Austrálii a jsem řekl, neopustíme. Já odjedu z Austrálie, až budu mít opravený kormidlo, což nebylo tolik práce, novou vodu, až bude Vojta Dlouhý zdravej. A do té doby v Austrálii zůstanu. Což byl rozpor, takže mě odvezla na stanici policejní, tam se mnou začali sepisovat protokol. A to je ta legrace. Já se domluvím 8 jazykama, ale já jsem se nikdy žádnej neučil.
a neumím dobře psát ani číst vlastně, že jo, v těch jazycích, ale umím se domluvit. A teď jsme sepsali takový protokol, kde byla taková kolonka, z které země jste byl už vyhoštěn. A já jsem tam napsal: komunistický režim Čaučesku a Falklandy, fašistický režim Argentina. A teď by tam třetí byla Austrálie, že to je trošku rozčililo. Viděl jsem, jak najednou znervozněla prostě. A to jsou takové jako fóry, že jo, který si člověk docela rád dopřeje. No a potom mě odvezli zpátky na loď a měli jsme příkaz 48 hodin se nevzdalovat prostě z přístavu a pak, že musíme odplout. Jenomže já prostě vím, že život je složitější. Já jsem zavolal svým přátelům, tam místní jachtaři mi vyměnili americké dolary, kterých jsem měl 8. Za australsky zavolal jsem příteli prostě do Sydney, do Melbourne. A ti okamžitě sedli do auta, jeli před ministerstvo spravedlnosti a zahájili hladovku. Jiný můj kamarád mi poslal na konto $100,000, protože já jsem neměl peníze, a říkal, máte peníze, tady nemůžete zůstat. Tak já už jsem měl dolary. Další měl kamaráda ministra spravedlnosti, takže mu zavolal a ten ji osobně zavolal na Tasmánii, aby nám to vízum vyřídil. Já jsem dokonce v té knížce, co tady máte na stole v Pírku Tučňáka, tak jsem i ten dopis tam nechal, nevím, jestli jste si ho přečet, takže tam dost působivý. A musím teda říct, že druhý den ta paní, která se chovala takhle arrogantně, tak nesla naše pasy a z dálky takhle mávala těma vízama. Takže svět je prostě nádherný, úžasný a když se nedáte, tak skoro nikdy nemůžete prohrát. Prohráváte jenom s časem. Čas je vždycky vítěz. Ale jinak si myslím, že se dá vyhrát na světě skoro všechno. Máte hodně přátel a máte je dobře globálně rozprostřené. Já myslím, že ano, ale to je vlastně jakoby spravedlivý, jo? Protože já nerozumím některým věcem. Já třeba řeknu, co nechápu. Jo? A toho je hrozně moc. Většinu věcí nechápu. Například byl jsem teď na Jižní Moravě v jednom takovým, řekněme, starobinci, kde byly ležáky už prostě, jo? A teď za některýma lidma, babičkama převážně, už nikdo nechodí roky. A já jsem si vzpomněl na svou maminku, když byla v důchodu, tak vyšla prostě před dům do parku, kde byly maminky s dětima. Řekla: děvčata, jestli si chcete jít nakoupit, já vám ty děti pohlídám. Jo, pořád vlastně dělala něco, aby byla těm lidem prospěšná. Zatímco jestli se někdo schová do svého domečku, tam si nějak žije, pak onemocní. Pro nikoho nikdy nehnul prstem, proč by ho měl někdo navštěvovat v hospicu? Takže to je taková krutá rovnováha na světě, čemuž já ani nerozumím. Protože, jak jsem řekl, jestliže něco vytvoříte a slouží to jenom vám, tak je to naprosto bezcenná věc. Když je to barák, vila, bazén, to je k smíchu, je komicky. Jo? Takže já si prostě myslím, že mý přátelé jsou, jak bych tak řekl, mojí produkce. Já jsem si je vyprodukoval, já jsem je nedostal, nikdo mi je nedaroval v různých situacích. To spočívá třeba v tom, že když stojí moje loď v přístavu a někdo nemá kde spát a bydlet, tak bydlí na ty lodi. Já uvedu takový příklad. Asi před 3 týdny v 11 hodin v noci u mě seděli nějací přátelé, já jsem koupil takovou starou školu, tu jsem opravil, tam bydlím. V 11 někdo zabušil na dveře a vešel roztrhaný člověk, z kterého úplně tekla voda doslova. Já jsem ho neviděl 10 roků a vlastně jsem ani nevěděl, jak se jmenuje příjmením, ale není to důležitý. A on byl samozřejmě hladový, zmrzlej, mokrej, bez peněz, bez práce. Vešel dovnitř, já aniž bych mrkl okem, jsem řekl: nazdar, pojď se mnou, dal jsem mu suchý šaty, vykoupal se, nakrmil jsem ho. A ti přátelé, kteří tam seděli, říkali: jak se jmenuje? Já jsem říkal: no, to takový sochař na volné noze, jmenuje se Joška. Říkal: jak se jmenuje druhý jméno? Já jsem říkal: já nevím, ale můžu se ho zeptat. A proč to chcete vědět? Říkali: no, říká, že tady bude bydlet, tak bys aspoň mohl vědět jeho příjmení, ale já nevím proč. Já prostě vím, že je to úžasný člověk, který sám hledá sebe, je na pochodu a já jsem šťastný, že si mě vybral na to, že se u mě na chvíli zastaví. Takže to je můj úhel pohledu na svět. Někde jste řekl, že po jižních mořích, po antarktickém pásmu nebo naopak po nehostinnějším severu plujete proto, že plutí v teplých pasátech si můžete nechat na důchod.
Tak teď se vám to nějak blíží už? Uvažujete o tom, že teď přesedláte na Passáty? No, já jsem na ně přesedlal trošku z nouze, protože jsem neměl posádku, tak jsem skončil vlastně už po 3. v Karibiku. A objevil jsem něco, co jsem do té doby nevěděl. Víte, ta dřevěná loď, která je vlastně replikou Victorie Magellana, se tam vlastně hodí, ale já jsem to nevěděl. Ona tam vlastně patří. Takže jsem si vymyslel, protože to pravý léto nebo ta sezóna na to plutí začíná až koncem listopadu, protože teď je tam údobí hurikánu a já teď budu jednu plavbu s přáteli, to jsou totiž drsňáci a chcou plout v údobí hurikánu. Tak teď jednu plavbu v září udělám, ale na prosinec jsem si připravil, napsal jsem takový scénář prostě a budu hledat party vlastně mladých herců a chtěl bych s nimi natočit nějaký takový film. Nechci říct zrovna o pirátech, jo, protože to je takový téma dost profanovaný. Ale chtěl bych natočit film o partě mladých děvčat, který sami plujou na ty lodi a já doufám, že na ní zůstanou a že jim tu loď dám. Takže to je to, co budu dělat od prosince asi zhruba do dubna. Chci tam natáčet nějaký film a na to vlastně hledám i nějaký spolupracovníky. Vlastně vás nehledám sponzory, ale jenom blbce, kteří by se mnou chtěli ten film dělat. Tak to je jedna věc. A druhá, pak bych rád v druhé polovině vlastně ty sezóny, která je na jihu, plul na Kubu. No a tam ta loď buď to skončí, buď to ji někomu dám, nebo si ji někdo vezme, nějak to prostě vyřeším, ale de facto v létě, koncem léta, už Viktorka nebude moje. Prostě buď to bude patřit oceánu a někomu, anebo někomu, kdo dál na ní bude pokračovat. Protože všichni, co na ní byli, se na ní svezli a utekli. Vždycky mi nechali na krku jenom vrak, který já jsem dával dohromady. A já v 70 letech odmítám už takové věci za ně dělat. Takže teď to bude tak, že se věnuju malým lodím a samozřejmě hlavně dětským domovům a za barákem teď vlastně, kde bydlím, stavím další loď, jmenuje se Polka, protože tu moji plachetnici Polka, taková skupina, řekněme, mladých holohlavých blbů, polila benzínem a spálila. A tak já jsem se rozhodl, že postavím novou. Takže jsem teď, zrovna včera předevčírem svářel zbytky paluby a myslím si, že příští rok by mohla sjet na vodu. Bude z ocele a bude vypadat přesně jako Polka a bude se jmenovat Polka. To jsou takové moje drobné sny a touhy, které mám. No a budu se věnovat Dunaji a Černému moři a chtěl bych vytvořit, a to se mi nedaří, chtěl bych vytvořit někde na břehu Labe nebo někde, nemůžu sehnat správný pozemek. Chtěl bych vytvořit středisko, kde bych soustředil všechny svoje lodě, aby tam to středisko a ty děti mohly plout ještě v době, kdy já už na světě nebudu. Tak to je takový můj plán, který teď mám a na tom teď pracuju. A jaké máte zkušenosti s dětmi, z děcáků, z pasťáků, když jsou u kormidla? Jenom ty nejlepší. Víte, to je takhle. Vy jste vlastně něco jako novinář, že jo? A novinář by měl chápat svět takovej, jaký je, a pak ještě hlavně takovej, jak si ho představuje. A to by se mělo prolínat. Já jsem udělal celou řadu plaveb, třeba i do Skandinávie, hlavně s polskýma dětskýma domovama, ale hlavně s dětským domovem v Písku. Taky nese jméno Polárka. Já jsem na to docela pyšnej, ale to není důležitý. Důležitý je, že některé děti po cestě při plavbě zvraceli. Například jeden takový romský kluk zvracel a nadával a říkal, že už ho to moře nezajímá a tak dále. A měl celkem pravdu. A pak odešel z dětského domova a jeden novinář mi navštívil, říká, já bych udělal nějaký interview s nějakým takovým dětskem, co s tebou plulo. Vytipuj mi někoho. Já jsem vytipoval tohohle kluka, ten novináře navštívil a on jenom nadával a říkal, jak to bylo blbý, jak to bylo k ničemu. A mě večer volal a říkal, co jsi mě to dal za tip, a tam se nedalo nic napsat. A to je chyba toho novináře, to není novinář, to je vůl. Já vám řeknu proč. Představte si, že existuje v naší zemi romský kluk, cikánský kluk, který ho nebaví plout do Švédska na plachetnici. Není to úžasný téma? Jeho to nebaví, to je blbost, toho nezajímá. To je to téma, který ten novinář vůbec nepochopil. Takže to je vlastně ono. A já musím říct, že ten kluk po letech, protože já jim ještě z toho natáčím filmy, které oni mají. A on mi po letech napsal, Strejdo, prosím tě, pošli mi ten film, já v hospodě vyprávím, že jsem s tebou byl na plachetnici v Dánsku a nikdo mi to nevěří. Tak to je ta zpětná vazba. To je to, co když se podaří, tak má člověk pocit, alespoň v tu chvíli, že nežije zbytečně.
Tak já vám přeju, ať se vám daří. Přeju vám, ať se co možná nejvíc daří Viktorce a všem dalším lodím, ať už pro ně vznikne kdekoliv ten plánovaný přístav vaší admirality a ať už lodě budou vozit kohokoliv. Děkuju vám za rozhovor a děkuju vám za návštěvu tady v Radio Wave. Takže na zhledanou na moři.